Krásné, dobré ráno, já tě vítám u nového vlogu a tento vlog bude speciální v tom, protože jedu zase za Pepou, budeme vařit, takže to bude zajímavý a taky vám v tomhle vlogu prozradím, co s Pepou chystáme. No a jinak teď jsem v Brně na našem malém bytečku, který doufám, že už brzy opustíme. To zní hrozně, ale já se hrozně těším na náš domeček, což ještě nějaký ten měsíc potrvá. Každopádně ještě máme i vánoční stromeček, takže dneska je kolikátého? 28. 29. ledna, takže už by bylo asi na čase ho zlikvidovat, takže ho asi příští týden už zanesu do sklepa. Nicméně Ráďa pracuje. A ve čtvrtek má Ráďa narozeniny. A já pro něho jednak chystám takové překvapení, co se jídla týče. Takže myslím si, že to by vás mohlo zajímat. Ovšem vás budu informovat na mém Instagramu, takže určitě sledujte. A jinak bych mu ještě ráda koupila židli pracovní, protože my jsme teďka v Kyjově. Jak jste si asi všimli z několika předcházejících vlogů. A ta židle, která tam je, tak není úplně vyhovující. Takže bych mu ráda koupila ještě židli k narozeninám. Mám ještě pro něho takovou jednu blbost, ale to je jenom taková blbost. Takže pokud byste třeba měli tip na nějakou dobrou, kvalitní, pracovní židli, ze které nebolí ani záda, ani krk, ani nic a je prostě super, tak budu ráda, když mi napíšete nějaký komentář, protože určitě uvítám vaše tipy. Dobré ráno, já vás vítám v dalším dnu. Já jsem ten první den, kdy vlastně jsme se s Pepou tak nějak první den sešli, tak jsem už potom nenatáčela, protože to bylo hodně hektické. Nakupovali jsme, vařili jsme ještě něco a tak natáčím dneska. Za mnou tady už vidíte suroviny a tady hlavně vidíte Pepu. Jsme u jeho táty v bourárně, tady vlastně vaříme a chystáme, už to můžu prozradit, kuchařku, protože už jsme to prozrazovali na Instagramu a dokonce jsme vymysleli takovou věc, jak se můžete i vy, ty, anebo ty, zapojit do kuchařky s náma. Že, Pepo? Já taky. I ty se můžeš zapojit. Já se zapojím. Ludvíky, výborný. Nadejchanej i druhý den. V kuchařce bude samozřejmě recept i na mazanec a spoustu dalších dobrot. Ale hlavně tam bude tady tahle dobrůdka, která se týká i vás. Tohle je Míša dort, který ještě budeme polívat čokoládou. A na Instagramu jsme vyhlásili, a Pepa vám to řekne, co jsme vyhlásili. Ten je ode mě. Já vám to, můžu vám to říct. Na Instagramu jsme vyhlásili, že sledujte mě, sledujte Vicky, upečte míšařez a udělejte krásný příspěvek s krásnou fotkou a my tu vaši fotku dáme do naší. My ji děláme, ale je pro vás ta kuchařka, tak kuchařky. Do té kuchařky to dáme, ano? Ale nesmíte samozřejmě na té fotce zapomenout označit jak Pepu, tak mě a hlavně přidat hashtag. Kuchárka se leví. A my za nějakých zhruba 14 dní až 3 týdny, dáme 3 týdny, abyste na to měli dostatek času, můžete péct, tvořit a hlavně fotit a hlavně sdílet na Instagramu. Já tady dám ještě Instagram Pepy, Instagram mě, ať víte, kam se máte podívat. Tam všechny ještě věci najdete sepsaný, jak se zapojit. Něco řekl, ona mě nepustí. A Pepa vám k tomu řekne víc. Takže Pepa už všechno řekl a teďka jdeme snídat. Takže vám ukážu i takový svůj den na talíři, když pracuju a vařím. A kdyby vás zajímalo, co všechno tady máme za dobroty, co už vlastně máme odvařené a nafocené a bude v kuchařce, tak je to tady ten špenátový koláč. Potom tady je velikonoční hlavička a tady dokonalá mrkvová buchta. No, můžete si schválně tipnout, jaké jídlo je vlastně od jakého autora, jo? A tady je ten mazanec a tady máme kafičko. Takže schválně tipněte si, od koho je ta velikonoční hlavička, od koho je špenátový koláč a od koho je mrkvová buchta. Jo, a třeba tipujte, od koho je i ten mazanec. Já vám dám malou nápovědu.
No, Pepo. To, co Vicky umí nejvíc vynachválit, tak to je to, co dělá ona vždycky. Takže schválně, jestli jste zaregistrovali, o čem mluvila nejvíc. Tak vidíte. No, tak správný kuchař si musí vždycky obhájit a pochválit svoje jídlo, no ne? Přesně. Tak doufám, že třeba taky snídáte a dobrou chuť. No, a my už teďka máme povaření. Já ještě peču pizzu. Pepa ještě dopíká pizzu, která bude v kuchařce. No a já se teďka chystám jít se stříhat konečně ten recept, že bych ho dala na Instagram a vy podle něho mohli začít péct, fotit a označovat nás. Už mám střihnout hlavu, jen takhle chci. Musíš jít dolů, trošku. A plus přidávat hashtag kuchařka se leví. Ano. Takže hrozně se fakt na vaše výtvory já osobně těším. Myslím si, že se s tím dá hezky jako i třeba pohrát, že nemusíte třeba zůstat vůbec u toho originálního receptu, ale můžete si samozřejmě něco i přidat. A nebo můžete jet podle našeho receptu úplně přesně a třeba přidat k němu nějakou zajímavou ještě fotku třeba vás. Nebo třeba nějaký jíte. Znáte úplně jiný recept na Míšu, že jo? Takže myslím si, že Míša řezy jsou zrovna takový oblíbený český recept, takže se to k tomu bude pěkně hodit a že vás to bude bavit, protože upřímně neznám nikoho, kdo by neměl rád Míša řezy. To je pravda. Neznám takže nikoho, kdo by neměl rád Míšu. Kombinace tvarohu, piškotu a čokolády, prostě tomu můžete přece říct ne. To je v podstatě valentýnská záležitost. Takže Pepa vám to takhle řekl a my teďka, nebo já, ještě tady půjdu něco sestříhat teda. A ještě pect. Pepa ještě pect a už jsme takový jako trošku unavení, protože ono i to vaření je celá záhul, že? Ano, já jsem trošku víc unavený. Vicky přeci jenom je o trošku generačně jiné, takže ta to zvládá snáš. Už ti bolí ruka. Ale já už jsem totálně vyřízený. Hlavně moje recepty jsou opravdu, jsem blázen, že vůbec jsem, kdybych tam dal chleba s máslem, bylo by to lepší. Jo, vidíte, tak jak se snažíme, aby ta kuchařka byla prostě tam strom. Ano. Takže mě už bolí teďka ruka od foťáku a musím jít pracovat zase. Ještě jsem chtěla říct jednu důležitou věc, co je na celém tady tom tvoření kuchařky nejnáročnější a to je potom ochutnávání všech těch dobrot a jezení vůbec tady toho obrovského kvanta jídla a naštěstí teda přijeli holky Míšovi, tak nám s tím trochu pomáhají, navíc ještě taky nám třeba dají zpětnou vazbu, co třeba by tam nějak ještě přidali zakoření nebo tak, i když vlastně jako neměli moc k ničemu žádný výhrady, tak to jsme rádi. A hlavně děti jsou největší kritikové, takže myslím si, že tak máme jistotu, že ty recepty budou fakt dobrý, když vlastně Terezce i Rozárce chutnali. Takže tak. Tak, já už sedím právě na penzionu, kde jsem ubytovaná. A dneska už jsme dovařili s Pepou, celkem jsme dneska zvládli nafotit, nebo uvařit, nafotit a sníst 14 skvělých jídel do naší kuchařky. A taky jsme stihli vyhlásit na Instagramu takovou akci, že se vlastně můžete do kuchařky zapojit i vy. Takže určitě koukněte ke mně na Instagram, kde se dozvíte veškeré podrobnosti, jak se zapojit do naší kuchařky se leví. Takže určitě sledujte i Instagram se leví, budeme fakt rádi s Pepou a samozřejmě nezapomeňte sledovat i Pepu na Instagramu. A já jsem teďka ještě upravovala nějak fotky, co jsme dneska nafotili, takže už to mám vlastně hotový všechno a taky jsem ještě stihla udělat vlastně nějaký dofinišování únorové výzvy. Dneska máme 31. ledna a do zpráv mi přišlo asi 30 zpráv o tom, jestli bude únorová výzva a kdy a jak a že už se moc těšíte. Já mám z toho neuvěřitelnou radost, protože pro mě je to takhle ta nejlepší zpětná vazba, že vím, že se vám to cvičení, co jsem vymyslela, líbí, je prostě takové jiné. Řekla bych, že upřímně nevím, jestli takovéhle cvičení seženete někde jinde na internetu,
Je to koncipováno tak, aby ty cviky byly opravdu účinné, efektivní a abyste dosáhli maximálního progresu bez toho, aniž byste vlastně cvičení museli strávit víc jak 20 minut denně. Ty cvičení jsou většinou do nějakých těch 15-20 minut hotové a odcvičíte si, máknete si, každý den máte jiné cvičení, takže vás to nepřestává bavit. Jsem vytvořila originální cvičební videa na každý den, takže v tom je to i takové, myslím si, že to je ta zvýšená hodnota těch jednotlivých cvičení. No a ten únor bude právě zaměřen na problematické partie. Bude zaměřen na boky, stehínka a zadeček, protože toto jsou takové, co mám zkušenosti z coachingu, tak jsou to takové ty nejproblematičtější partie ženského těla. Každá chceme mít štíhlý nohy, sexy boky a kulatý zadek, tak proto jsem prošla a natočila ty nejúčinnější cviky na tyhle partie a vznikla z toho únorová výzva. Já věřím, že se vám bude líbit. Možná ještě, mně osobně se teda víc líbí ještě jak ta lednová, protože je tam boží hudba, je tam boží takový jako přestupy, zase trošku jiná grafika, takže neustále se i v tomhle směru chci posouvat, aby se vám ty videa stále víc líbily a motivovalo vás to hlavně k vlastnímu progresu. Takže myslím si, že máte se na co v únorové výzvě těšit. To je asi všechno k únorové výzvě, jinak jsem tady zmínila i z coaching, tak co se týče únoru, tak už bohužel moc míst nemám, mám poslední dvě místa, takže pokud byste měli zájem ještě třeba fakt o individuální coaching, víte, že úplně jako sami na té změně nejste úplně schopni pracovat a potřebujete nad sebou nějakou tu sekiru a nějakého toho kouče, tak určitě zkuste ještě objednat, nebo mi napište, pokud třeba máte dotaz a chcete se ještě na něco zeptat, jestli nejste si jistí, jestli vlastně coaching, který nabízím, by byl vhodný třeba pro tebe, tak mi zkus napsat na e-mail, dám vám sem e-mail a případně koukněte na web fitwiki.cz, kde je víc všechno rozepsáno. To je pro dnešní vlog už všechno. Já doufám, že jste v něm našli nějakou inspiraci a že se budete těšit zas na další video. Tak jo, mějte se moc hezky a dobrou noc. Čau.